Káspr, první kouzlo. To nemůže být pravda. Myslel jsem, že lidé létají jen ve snu. Jasně, je to jenom zlý sen. Zbuď se, Kaspre, vstávej, už nespí. Pane, prosím, co se tady děje? Co se mi to stalo? Padej, ty jeden mrňousi, mám smrtelnou náladu. Co se mu stalo? Kam jde tenhle vlak? Přece do úpravny a nech mě odpočívat v pokoji. Promiňte, ale kde to jsem? Až moc blízko na můj vkus. Vypadni. Pust mě, ale proboha. Co mi chceš udělat? Zabít mě? O ne, počkej, dej pozor. Jak to dokázal? Vítejte v Deedstownu. Vypadá to na klidný město. Snad mi tady někdo pomůže. S dovolením, pane, jsem tady nový. Jo, pěkně vítej v našem městě, synku. Strašidlo! Strašidlo! Strašidlo? Kde? Asi má vidiny. Hej, co se to děje? Strašidlo! Utíkejte! Hej, co tak je? Počkejte, vraťte se! Řekněte mi, co se děje!
blázni! Žádný strašidlo nevidím. Cože? Že by já? Mí nohy! Jsem strašidlo! Ne! Mluví k vám kapitán Carson. A uniforma pro dnešní den je... tričko Akta X. Tátova snídaně. Máš 5 minut ke startu. Už jdu, já vím. Kdy jsi šel vlastně spát? Asi ve 2 ráno. Táti, jak to? Pracoval jsem na těch nákresech, podívej. Pěkný. Ale bydlet se mi tam nechce. Chrissy, naše město potřebuje novou krev. Pryč se starým, ať žije nové. Chrissy... Ne, ať žije snídaně, yes. Chrissy, vždyť mám dietu. Prima, zbyde pro mě. Jo, dneska je ve škole den otevřených dveří. Chci, abys viděl moje výkresy. Jen co zboříme tu barabiznu Applegate. Nebourejte to panství. Nech toho. Panství je první fáze renovace našeho města a starostovi se moc líbí. Jenže já to tam mám rád. Víš, že tam straší? Přestaň s těma nesmyslama. Takže večer. A nezapomeň přijít do školy. Rodiče musí. Nemusí. Počkáme na Carsona! Dámy a pánové, poslouchejte mě. Prosím, chci vám něco důležitého říct. Dámy a pánové, prosím, věnujte mi pozornost. Chceme pro vás vylepšit naše město, my nejsme nepřátelé. Dáme vám nový obchodák. Pokud přátelé, než začne něco stavět, tak musím zbourat tuhle barabiznu. Ta barabizna přežila desítky let a vsaďte se, že přežije i vás. Hele, dámy, buďte rozumná, ten barák se stejně rozpadá. Někomu se něco stane, postavíme tu něco užitečnějšího. Například hrací automaty? Dámy a pánové, ať se vám to líbí nebo ne, asi za 2 vteřiny tu bude jenom hromádka. Je mi to líbí. Stene, na startu. Rychle, uděláme zeď! Jo, uděláme zeď, pojďte, uděláme zeď. Jdu volat šerifa.
Přeste se. Bunda. Zel. Bunda. Zel. Bunda. Zel. Co pak to nechápeš? Bunda. Zel. You better flee, you better go and hide. Ghostly creatures fill the air, the spirits passed away. Watch out now, they're coming back to liven up your day. Machejte pryč, lidičky, nechte nás projít. Co to je? Wow! Zachraň se, kdo můžeš! Ne, netrefil. Netrefil. Supernatural fears you never thought you'd find. Hej, ty živáčku, ty seš můj, protože soukromý vlastnictví je podle zákona nedotknutelný. A šimry. Ty mě nemáš rád, opravdu mě nemáš Ty rád. sám klepeš. O, doktora, jeden živouš se nám složil. Já už letím. To mě naučili v muzeu. Máme strašidelný mejdan. Nejsem sice technikolor, ale dáme aspoň smradoránu. Hej, odjeď s tím trámem. Kámo, tady se neparkuje. Co? Vidíš, co se může stát, když mi zapneš alarm? No, aspoň máš sundavací střechu. Hele, kámo, než budeš, měl by si zkontrolovat spodek. Jaký spodek? Teda přesněji super spodky. To je nechutné. Moje alergie. Já říkal, že nastydneš. To nevadí. Já to vydržím. Tu práci miluji. Pánové, svět nám leží u nohou. Svět je hřiště. Tady to prostě milujem. Děkuju. Lidičky, tak šerif už je na cestě. Páni, to byla rychlost. Braku, už nikdy do mě nestrkej. Au, podívej, trhlej Chris Carson. Prej doma pěstuje pavouky na hraní. Jasně, a možná i potom taky jí. Půjdeme ho pěkně pozdravit. 10. Co je? Chystáš se na sled čarodejnic? Trhni si nohou. Koukněte, když si čte sám o sobě. Naučte se už něco novýho. Zmlkni, nebo z tebe udělám 2. 2? Neříkej, že už umíš počítat. Jak tě mohl nechat pan Rábí propadnout? Dej si bacha na hubu, nebo uvidíš. Hurá, strašidelný trio znovu zasahuje. No to musím vidět. Tady tým, kde je ta tvá parta? Kašlou na to! Adios! Rezervoár! Dejme, potřebuju ten barák sundat. Máš jenom 2 možnosti. Buď si najdeš jinou partu, nebo můžeš začít sám. Hele, jste jediná demoliční četa ve městě. Jestli dneska nebude starosta pozovat pro kamery před hromadou cihel, je po mně. Smula. Se strašidlama nepracujeme. Máme předpisy. Dejve, žádný strašidla neexistujou. Dejve?
Pánové, to jsme tak dobrý. Jo, jako americká armáda hrůzy. Hele, tlustýne, prober si, jo? Víš co, rozsvít tady. No jasně, Ale provedu. pěkně jsme ty živoušem vyděsili, co? No, měli prostě děsnou smůlu. Nečekal jsem, že budou živouni tak rychle běhat. Já taky ne. Možná berou hodně vitamínů. Jo. Nebo jsme my, pánové, prostě nejlepší. Jasně, že jste. Řekněte sír. Hele, Sýr. Bereme 3 matný pohlednice, ano. Hele, to je zase ten šťoura. Ta mumie se vám povedla, pánové, ale to spodní prádlo, to už je trochu ohraný, nemyslíte? Ptal se tě snad někdo? Jo, to ujde. pane, neboj se, přišel. Hele, kluku, kolikrát dokola ti máme povídat, že tohle je pouze soukromý klub a ty sem nejsi zvanej. Hej, co to máš? Aha, tohle je uzavřená budova a podle ektoplazmy Britanniky je to veřejný místo. Živouni nesmí mít tuhle knihu. Kde pak si ji vzal? Je pro krotitele duchů. Jak jste přišli na to se sem nastěhovat? Tohle není náš domov. I když je to moc hezký místo. Ano, jenže je tady třeba udělat spoustu práce. Nechtěli byste se už přestat vykecávat? Nechte mě tady. Vím o strašidlech strašně moc. Nechte mě běsnit s vámi. Oběsit? Na to už je pozdě, mladej. Už se stalo. A vůbec, my a pytel masa a kostí, to je přece k smíchu. Je mi z toho už Neměl jsem jíst ty fazole. A padáme. Padej, dvounožko. Vždyť ty neumíš ani strašit. Duchové, co vy víte? No nazdar, přijdu pozdě do školy. Jsou tady. Zastavíme právě teď. Už jsme tu. Pomalu, klídeček, uklidněte se, prosím. Jsem Čmuchalín a vítám vás ve stanici Strašecí. Jste ve výcvikovém středisku, kde z vás uděláme strašidla. Jasný? Dobře, příštích pár týdnů se budete vy bažanti učit abecedu života pravýho strašidla. No, a nakonec celého studia dostanete možná povolení strašit. Tak padáme, chcípáci, všichni ke mně. Připravit a jdem, všichni tudy, pohyb, povídám. No tak hejbnem sebou, tady nejste na dovolené, rychle povídám. Stop. Tobě se sem asi moc nechce. A celkem vás je tedy 5. Jak to? Kdo mi chybí? Kasper. Co to slyšíš? Někdo chybí? Ano, Kiboši. Nikdo nikdy neunikne výcviku, když tady velím já a tuplem ne. Někdo, kdo se jmenuje jako Carter. Jmenuje se Kasper, pane. Ticho! Až od tebe budu něco potřebovat, tak to se nevytluču. Samozřejmě, velestrašnosti. A teď zpět k tomu Castorovi. Kasprovi, omlouvám se. Jak bych asi vypadal já, mocný Kiboš, kdyby mi utekl bez výcviku nějaký malej, vykulený bagantík. Velmi trapně, pane. Tak trapně,
Byla by to hamba! Skoro stejná, jako když mi zdrhli ti 3 červohlaví dezertéři. Jak se jmenovali? Smradělín, Tlustýn a Gumolín, pane. Až ty flákače dostanu do rukou, tak je zavřu do kostí klece na 300 let. Váš krevní tlak, vaše nejmocnosti. Nemám krev ani tlak. Ty koukej najít toho Káspra. Mizeru jednoho nevychovanýho. Chci ho tady okamžitě zpátky. Tak už Už musím. Dobrý den. Dobrý den, chlapče. Promiňte, paní. Mohla byste mi pomoct? Ale samozřejmě, kde pak jsi, synku? Tady jsem, ale nesmíte se mě bát. Ale ne, kdo by se bál takovýho malýho? A strašidlo! Strašidlo! Kéž bych jen mohl s někým mluvit. Jo, abych nezapomněl, musím jít k zubaři. Jsou tady lidi z televize, chtějí mě natočit před tou zříceninou, jenže ona... Je to pořád zbláznění. Seženu demoliční partu a za chvíli ti chlapi ječí, že tu jsou strašidla. Strašidla? Ne, kde pak on je samá legrace, víte? Nech těch drvů o strašidlech, mám toho plnou kancelář. Chápu, ale pane starosto, to roznáší ti magoři, ožralové nebo blázni. Moje žena? Jen krásné, inteligentní ženy. Ta moje je velmi inteligentní, umí vyložtit křižovku bez slovníků. Už takhle nám z města utíkají lidi, takže žádných řeči o strašidlech. Ano, pane, omlouvám se. Pane starosto, připraveni, můžeme začít. Jsem jenom váš. Koukejte do zítřka zbourat tu barabiznu, nebo jste tu skončil. Chrissy? Hele, poslyš. Vstával jsem levou nohou. A nemyslel jsem to tak. To je dobrý. Víš, líbilo se mi, co čet o tom vesmírném korábu. Tak proč si po mě házel křídou? To jsem nebyl já, to Denny. Mně se to fakt líbilo. Že jo, Leone? Jo. Díky. Myslím si, že slečně Fistergrafový se líbil ze všech referátů nejvíc. Asi se mi povedl. Nejvíc se mi líbilo, jak ho olízla ta příšera. To byla hnusná žluč. Představ si, že by na nás spadla z nebe taková halda žluči. Páni, něco spadlo na řídu. Ty to schytáš. Mluv, kdo to udělal? A rychle. No, on tam tak stál a pak, víte, on to udělal, pane. Ne, já ho viděl. Tak dost. Všichni do ředitelný marš. To není fér. Pane řediteli, promiňte, já to s ním vyřídím. Navíc přišel dneska pozdě. No tak dobře. Děkuji, pane. Půjdete se mnou. Marš. Neboj se, Chrissy. Vím, že jsi nic neudělal. Všimla jsem si, že tě Brok poslední dobou pěkně otravuje. Ale to nic, jsou to sraby. Ne, ty se musíš umět jim bránit. Nemůžeš nechat lidi, aby ti jen tak ubližovali. To máš jako s Applegatem. Když ho nebudeme bránit, klidně ho zbourají a postaví tam pitomou žrádelnu. Promiň, Chrissy. Já neměla bych tě zatahovat do mého sporu s tvým tátou. Dívejte, táta! Jsem přesvědčen o správnosti projektu omlazení výstavů. A proto vám všem chceme postavit nové nákupní centrum. Další zbytečná stavba, hrací automaty, tak tohle město nezachrání. Ve městě je skupina lidí, kteří s vámi nesouhlasí, proto panství Applegate stále stojí. Na to vám nejlépe odpoví architekt pan Tim Carson. Je talentovaný. Dobrý den. No ne. Ta televize ale dost zkresluje. Vrátit do našeho města život. Proto se musíme zbavit těch symbolů minulosti. Ale to jsou historické památky. Náš první pokus o změnu a omlazení zmařilo Nemluvte o nich. Dobře. Bojechtivých zpáteční. Bojechtivých? Vše je pod kontrolou. Projekt oživení není nijak ohrožen a pokračujeme podle plánu.
Ten chcípák, ten mizera. Spolehněte se. Ty bastarde, bude jen další demonstrace a ještě hodně uslyšíš o šíle Fistergráfový. Promiň, ale to nic. On vůbec nekřičel. Hej, ty jsi neutekl? Pane jo, strašidlo. Čau, vyblejsknu si tě. Ale jak to, že se mě nebojíš? Děláš si srandu? Miluju strašidla. Musí to být fajn. Lítat a pak zmizet. Já jenom vím, že všichni přede mnou utíkají a křičí. Vypadáš smutně. To ani nevíš jak. Budu hádat. Cítíš, že jsi na vše sám. Že se tě nikdo nezastane. A že mě nikdo nemá rád. Tak to moc dobře znám. Máme hodně společného. Jsem Chris. Kaspre. Kde strašíš? Cože? Každý strašidlo někde straší. Opravdu? No jasně, co pak ti to nikdo nenaučil? Ne. Tak to vím, kam musíme jít. Rychle. Dobře. Má oblíbená skrýš. Hrůzostrašná, co? Jo. Pěkně děsivá. Jsou ještě další strašidla jako já? Dnes ráno tu byly. Než se vrátí, naučím tě strašit sám. Ale já nechci nikoho strašit. Ovšem to musíš. Je to tvoje práce. Tak jo, já to tedy zkusím. Správně. Tak takhle si lidi představují strašidla. Jakože jsou slepí? Zkus to udělat zatím s prostěradlem. Nech se unášet svými strašidelnými instinkty. Mladíku milý. Dobře. Mladíku, jdu na to. Nemůžeš mi udělat díry na oči? Ach jo, připadám si hloupě, Chrissy. Možná, že budeš různější, když budeš stát. Dobře, tak straším. Nahlas. Děsivějc. Ten kluk má vážný problémy s hlavou. Převlíká kamarády za strašidla. Vždyť je obohej. Jo, i na šlobrňáka. Ahoj kluci, jdete akorát včas. Že mi pomůžete. Co se to děje? Kdo je tam s tebou? Strašidelný trio. A my snad víme, kdo jsme, ale kdo je tohle? Fantom výprodeje z prádelny? Nový strašidlo ve městě. To určitě. Fakticky, věř mi. To je Kasper. Ahoj. On je fakt jako my. Tak tady u nás tedy pěkně vítej, milý Kaspre. Já jsem Kumolín a tohle je můj bratr Smraďolín. Zeptej se, jak přišel tomu jménu. Proč se jmenuje? Jak to mám vědět? Já smrdím, tak tedy asi jsem. A tahle ta ohromná mlha, vidíš ji? Tak to je náš bratr Tlustýn. Nejsem tlustý, mám jen velký kosti. Vy byste mě mohli naučit strašit, měnit podobu? Co to plácáš, mladej? To tě ve výcviku začátečníku nic nenaučili? On tam nešel. Vždyť přece každej musí mít výcvik. Porada! Kluci, to je naše jedinečná obrovská šance. Máme tady hloupý, malý, nevinný strašidlo, nedotčené velkým kybošem. Kaspr a naše trio. Jo, můžeme dokázat na něm, že náš výcvik je lepší než kybošů. Třeba nás potom přestane hledat. Tak jo, Kaspre, vítej v naší hrůzný partičce, milý synku. Jo, naučíme tě všechno strašidelný, co umíme v naší branži. Budu pilný žák, slibuju. Má dobrýho ducha. Ducha? Jo, jen počkejte, až to řeknu Kybošovi. Z toho kouká při nejmenším povýšení. Nejdřív tě naučíme tomu nejjednoduššímu, jak co nejrychleji zmizet. Pohleď. Jo, jinak bys totiž byl moc nápadnej. Ano, tohle chci určitě umět.
Nejdřív si vyčisti hlavu. Myslí na čisté věci, třeba na vítr. Nebo smrad. Smrad? Já to nebyl. Rozumím. No výborně, Kaspre. 1 s hvězdičkou. Kde pak? Tady jsem. Víš? Mám tě. Tohle je super. To jsme teprve na začátku, mrňousi, ale zbytek je vzduchocucům přísně zakázán. Promiň, máme předpisy. No, stejně si musím ještě něco zařídit. Uhu! Tak jo. Aha. Au. Díky, Chrissy. Tak večer. A co to bude teď? Letání. Umím se jenom vznášet. Podej nám ruce. Víš, a víš, a víš. Nemohli bychom začít jen se skokama nebo tak něco? To je blbost. Nejlepší je kukačtí způsob. Bude se ti určitě líbit. Jaký to je? Víš, hezky tě vykopneme z hnízda. Tohle učení je daleko těžší, než jsem si myslel. Musí tu být ještě někdo. No, 1 číslo jsem neskoušela. Který? Demolice Armagedon. Zavolej tam. Armagedon, seržant Case. Jo, ahoj, tady je Tim Carson z Deedstownu. Potřeboval bych zbourat jednu budovu. Beru to. Neviděl jste ji? Nevadí. Přírodní objekt nebo stavba. Všechno zničí. Jen se těš. Co to bylo? Malá likvidační prácička. Občan si stěžuje na krtka. Oprava stěžoval. Chápu. Kdy se můžeme sejít? Zítra v 1 ve vašem ústředí. Dobře se nasnídejte, vojíne. Jsme pojištění. No dobře, ale lítáš jako zinková rakev. Tak, a teď chci, abys prošel touhle zdí. Co kdybych si to nejdřív zkusil skrz papír? Ne, jen co uvolni, Pindio. Říkej si, jsem nepřemožitelný. Já jsem zas pěkným průšvihu. Nech toho. Koukni se na tu zeď a soustřeď se. Vnímej tu zeď. Já vnímám tu zeď. Teď ty jsi zeď. Teď já jsem zeď. A teď leď skrz zeď. Já letím skrz tu zeď. Přesně tohle lidi chtějí. Nové obličeje. Dobře, dobře. Zapomeň na zdi. Zkus třeba něco viditelného. Koukni na mě. Hlavu vzhůru, chřítáku. Teď ty. Tak jo. Promiň, ale napodobování žiraf letos neletí. Hrůza. Zkoušej dál. Doufám, že to bude důležitý. Kaspr je v Deedstownu, ale neuhádnete, kdo tam s ním. Já nechci nic hádat. Čmucholínek. Omlouvám se strašidelnosti, jsem ubohý hlupán, je tam s ním strašidelný trio. Ať je to pravda, nebo uvidíš. Vím toho víc, učí Kaspra podle svých vlastních, anebo spíše ilegálních, strašidelných metod. Chtějí Kaspra využít, aby vás sesadili. Tohle ani nevyslovuj. Ty chudáčkové nemohou být lepší než já. Okoukni to a zítra mi dáš zprávu. Dobře, že už jsem mrtvej. Tohle by mě stejně zabilo. Já vím, že není žádný génius, ale umí se holka pohybovat. Víte, jestli se Maggie letos nedostane do tanečního klubu, určitě ji nevezmou ani na Stanfordskou univerzitu. Taky jsem kdysi chtěla jít na Stanford, ale nevyšlo to. Pomůžete nám? Víte, jak to myslím? Dobrý den. Ještě nepřišel, co? Ale slíbil, že přijde. No, je brzo. Dáš si punč? Už jsem měl 3 litry. Díky. Neboj se. Přijde.
trošku pomuchlaný, ale myslela jsem si, že bys ho chtěl zpátky. Díky, Jennifer. Který je tvůj? Tamhle ten. A ty fakticky věříš na strašidla? Jasně, ty ne? Prober se. Jsou všude kolem nás, jen vědět, kde je hledat. Mohl bys mi je ukázat? Určitě. Promiň, už musím. Už dost. Odcházím. Právě mi utekli z ořezávátka Marťani. To je hezký. Týme! Co? Měl bys jít domů a odpočinout si. Hrát si s klukem, určitě mu chybíš. Chris je dobrý, zvládáme to spolu, je velký, ví, že mám práci. Není lehký být zároveň táta i máma. Promiň, že jsem s tím začala. Já se omlouvám. Nic se neděje. Ten barák mě prostě hrozně stresuje. Já vím. Fakt by si už měl dát pauzu. Kež by to šlo, musím dodělat ty nákresy. Takže zítra. Josh si vede v tomto pololetí velmi dobře. Zlepšil se v několika předmětech. Prosím, vemte si leták. Zítra povedu demonstraci za záchranu Applegate. Doufám, že přijdete. A Joshi, nepolevuj ve škole. Jo, díky. Váš leták, prosím. Máš dobré výsledky. Dík, že jste přišli. Jak to jde? Já věděl, že nedorazí. Asi mu do toho něco přišlo. Vždycky mu do toho něco přijde. Fantomové. Strašidlo. Co máš nejradši? Jezinky. Krásně vyjou ve větru, ale vůbec nikdo jim nerozumí. Pocházejí z Irska. Většinou se zjevujou než... Táta nadává, že má moc bujnou fantazii. Chrissy, bujná fantazie, to je ale ohromnej dar. Můžeš dělat, co jiní nemůžou. Zachránit památky před zničením. Líbí se mi, co děláte. A to máte stejně práce jako táta. To beru jako kompliment. Pojď, vyprovodím tě. Víš co? Řekni tátovi, ať za mnou přijde zítra ve 4 hodiny a popovídáme si. Ano? Dobře, ale on to určitě nestihne. Někdy si myslím, že má práci radši než mě. Víš, třeba tě překvapí. Naschle, slečno Fistergrafu. Ahoj, Chrissy. Takže zítra. Kluk prima. Táta blb. Ne. Hrůzostrašný kvílení musí vycházet z hloubky, z velký hloubky. Zkus to znovu. No a sedni si. To tvoje bú nevyděsí ani malý mimino. Já se ale snažím. Pánové, už se chytil. Pardon, já jsem si jen sednul na drát. Pánové, vždyť s ním blbneme celý den. Nejdřív lítání, pak mizení, změna podoby a řvaní. Ten hloupý Kasper to prostě nedokáže. Já se ale snažím. Jasně, chlapče, jenže vůbec nemáš styl. A to proto, že se na to díváš ze špatné strany. Ty ho prostě nechceš strašit lidi. A proč na ně nemůžu být hodný? Ne, tak to jsem radši neslyšel. Bude mě špatně. Podívej, co jsi provedl. On nakonec ještě obživne. Hele, mrňousi, my víme, že ty jsi vlastně hrozně zlý strašidlo. Jenže si nám to ještě nepředved. A navíc, když to nezvládneš, pěkně nás schodíš. Budu se snažit víc. Smůla, špunte, jdeme od toho. Naše cesty se rozcházejí, tady není místo pro nějaký hodný strašidlo. Už vypadni! Tak zmizni! Najdi si tělo. Já vím, jdu pozdě. Něco zakousnu v práci. Chrissy, co se děje? Prošvihnul si zase moji školu. To bylo včera.
Všichni tam měli rodiče, jen já byl sám. Promiň, kamaráde, víš, starosta na mě pořád tlačí, je to moc důležitý. Všechno je důležitější než já. Já ti to vynahradím. Víš, co je za den? Víš, co je za den? Dneska je divoká pánská jízda. Jo, jasně. To víš, že jo? Tady to píšou. Ty a já máme dnešek jen pro sebe. Jde se na večeři. Nebudeš brát telefony? Čteš mi myšlenky. Slibuješ? Aha. A po večeři si půjdeme někam zahrát baseball. Co říkáš? Jo. Bereš? Beru. Už musím. Počkej. Když jsi včera nepřišel, tak jsem ti domluvil speciální schůzku na dnešek. Máš pohovor s naší učitelkou ve 4. Ve 4? Ale já... Chrissy, spolehni se. Měj se krásně. Nezapomeň! Ve 4! Jo! Jo! Jo, jsem rád, že aspoň ty jsi šťastný. Ahoj, Kaspre! Slyšel jsi to? Dneska jdem s tátou na baseball. Pak je dobře, že jsem přišel. Trio mi dalo padáka. Takže odcházím z města. To nemůžeš, co se stalo? Jsem prostě mizerný strašidlo. To není pravda. Hele, to se všechno brzy naučíš. Asi ne. Už to se mnou zkoušeli. Co pak ti nepomohli? Ne, vykašlali se na mě. Prej jsem moc hodnej na to, abych se něco naučil. Nejsem ani člověk, ani strašidlo. Nejsem nic. Když ti ty 3 padavky nic nenaučili, udělám to sám. Proč bys měl se mnou ztrácet čas? Jsi přece můj kámoš. To fakt? Vážně? Jasně, a kámoši si musí pomáhat. Na mě si můžeš dokonale ve všem spolehnout, Chrissy. Jdeme na to, můj malý studente. Vzduch je čistý. Je to dobrý nápad? Nech toho. Naučím tě strašit, i kdyby tě to mělo zabít. Bez urážky. Jenom si ze mě dělej legraci. Vynecháme úvodní kapitolu strašení a začneme od základu. Lekce 1. Procházení zdí. Ale žádný problém. Náhodou tohle mám zmáknutý. Koukej. Počkej. Nebude se vám brzy hodit papír? Co? Cože? Co jsem vám řekl? Jasně, tady to bylo. Potřebuji vás! Pomozte mi! Dobrý zásah, kamaráde. Jakou mám známku? 1 za nadšení, 3 mínus za techniku. Jdeme. Dobrý den. Aha, dobrý den. Dělej, vevnitř je pěkně dusno. Hele, Kaspre. Prosím tě, umej si někdy tašku, jo? Nestěžuj si. To byla druhá lekce. Změna tvaru. Jo, máš pravdu. Dík. Tak dál. 3. lekce. Zmizení. Ale to mám v malíčku, hm? Jo, jenže teď chci, abys nesl něco těžkého. Vem tu modrou knihu. Jdu na to. No ne, člověk tady učí strašit strašidlo. No hrůza.
Chrissy, co pak to tam děláš? Knihy jsou naši přátelé, chovej se k nim hezky. Ale já nechtěl. Promiň, moje vina. Tak dávej pozor. Jenže já vůbec nic nevidím, když jsem neviditelný. Jsi teď v knihovně. S kým mluvíš, vesmírnej kadete? S neviditelným kámošem? Takový jako on ani žádný pořádný kámoše nemají. Nemáš co dělat? Běž třeba do polepšovny. Hele, no tak kluci, nechte ho na pokoji. Jsi nějak moc chytrej. Co ty, Magore? Brok s tebou mluví, cvoku. Jo, cvoku. Dej si bacha. Prej tady v knihovně straší. Kdo jako Pens Baskervilský? Ne, Cantervilský strašidlo. Chrissy, ty cvoku, sundej to ze mě! Ty! Tohle je nějaký trik, že jo? Si píš, že jo, zas provokuje. Co? Promiňte. Broku, to tě schladí. Jen si to zkus. Země volá tupouna, připrav se k odletu! Pán je úplnej raketák! Sedím si, čtu si úvodník a najednou to bylo přede mnou. Jako sen. Zlej sen. Promiňte. Já nic, to já neudělal. Ne. Na tohle dostaneš ředitelskou dudku. Ale tam bylo strašidlo a děli se hrozný věci, pane řediteli. Docela to přehnal, kluk. No, dalo se to čekat. Taky, máš důdku za špatnou práci. No paráda, Kaspre. Myslím, že už všechno umíš, kámo. Zase za jedna. Jo, chci teď všechno na někom vyzkoušet. Veselé strašení. Jo. Pardon. Neomlouvejte se. Vy jste asi Bill Case. Já jsem Tim Carson. Těší mě. Taky. Jakou metodu si budete přát? Nabízím granáty nebo bomby C4, dále Semtex, TNT, dynamit. Řekněte si ho? To já nevím. No, tohle by mělo stačit. Spustíme to časovým spínačem, doutnákem nebo přímým ohněm. Ale to není pravý, že ne? Není. Náš cíl? Jo, to je ono. Je jenom několik málo problémů na světě, které nevyřeší vhodná dávka dynamit. Zítra z toho bude hromada pilin. Myslíte, že to můžete uhasit? No, nebojte se. Nebude bum bez tohohle. Neškodný jako párátko. Až na jednu věc. Na co? Hoří mi má kancelář! Co pak? To nezvládnete! Uhasne to! Když už jsem opravdový strašidlo, vyzkouším si svoje síly na nějakým člověku. Jejda, schválně, jestli se lekne. Lekne se každej. Těž se. Dobrý den. Tohle je přepadení. Prachy, Jistě.
jsi strašidlo. Promiňte, já jsem nechtěl. Počkej, podívej, já vím, že jsi strašidlo, ale zachránil jsi mi život, děkuji. Opravdu? Ano. Dáš si pendrek? Líbím se mu. No, to je prima. Konečně, už jsem jako živej. Dobrý den, slečno. Nejdu moc pozdě? Ne, Chrissy, pojď dál, jenom si dodělám pár věcí na zítřek. Vlastně nechtěl bys nosit zítra transparenty? Už zase začínám, promiň mi. Už tady byl táta? Ještě ne, ale má čas. Slíbil, že přijde. A zasne. Jasně, máš pravdu, učitelka, jak se jmenuje, jo, Festrová, Grafová, Fistr Grafová. Ahoj, vrátím se. Počkej, je to Sheila Fister-Grafová? Jo, snad jo. To ona organizuje tu akci Zachraňte panství Applegate? Chrisova učitelka? Aha. To jsem měl vědět. Prý soukromý rozhovor. Ha! To mi může! To je opravdu hezké. Jsi umělec. Omluv mě. Fister-Grafová? Slečno, soukromé pohovory jsou pro studentovo dobro, aby... Cože? Jde ale o jeho prospěch. Nemá to nic společného s Applegatem. Tak vyřiďte panu Carsonovi, že jestli bude dál bojkotovat naše schůzky, pošlu na něj sociálku. Chrissy, je mi to moc líto. Ale tvůj táta nemůže. Zas nemůže přijít. Ty ale za nic nemůžeš. Táta má asi hrozně moc problémů. Víš, v práci. Pořád dokola. Pojď dál. Chrissy, měl jsi vidět, byl jsem hrůzostrašný a lidi ve městě mě mají moc rádi. Vážně? Ode dneška budu používat všechno, co jsem se naučil, abych lidem pomáhal. Mám z tebe velkou radost. Co se stalo? Táta zase nepřišel. Pokaždý na mě zapomene. Hele, rodiče nechodí do školy zrovna nadšeně jako děti. Saď se, že na váš večer nezapomněl. Jo, přece náš dnešní baseball a taky slíbil večeři, no jo. No tak vidíš, pohni kostrou. A nakonec mu představím svého nejlepšího kamaráda. A koho? Přece tebe, na to už určitě nezapomene. Má učitelka, schovej se. Slečno Fister-Grafová. Ahoj, zapomněl jsi to ve škole, tak jsem ti to přinesla. Díky. Dáte si limonádu? Ano, dám. Pojďte. Hned jsem u vás. Nevěděla jsem, že táta má rád Wrighta. To jo, děsně ho žere. Není ztracený. Co je tohle? To je dětský věšák. Roztomilý. Trochu mimo. Vy ne, já sám. Posaďte se. Jo, já s maskou klíňona. Taky miluju Star Trek. Jo? Viděl jsi Návrat Chána? To je přece klasika. Jo. Myslela jsem, že si popovídám s tátou o Applegateu. Věděl jsi, že Applegateovi založili tohle město v roce 1805? Bez nich by tady ani nic nebylo. To je hodně dávno.
To jsem nevěděl. Víš, je to pravda. No, už budu muset jít. Zítra je ta demonstrace, drž pěsti. Jo. Děkuji. Ale... nesvítí světlo. Tak zítra ve škole. Pro noc. Měli jsme na mále. Nemá mě ráda, co? Pojď, musíme udělat večeři. Nemůžu se dočkat. Moc se neukazuj, uvidí tě sousedi. Kaspr už mizí. Co trochu hudby? Jasně. Je tedy Kaspr otrokem tady u toho člověka? Musím o tom podat hlášení mému šéfovi. Cože? Je to bezpečné, vše na dálkové ovládání. Žádné dráty, vůbec nic. A vy, pane starosto, budete hrdina. Dobře, dobře. A jak tam dostane tu nálož TNT, aniž by to někdo věděl? Už tam je, pane starosto. Už tam je. A máš dost. Uvidíme se zítra. Co člověk učí techniku strašení, to je neobvyklé. Je to neslýchané, je to neamerické, je to nechutné. Koukej hlídat. Já jdu na ně. Chápete to vůbec?
Ten prodavač si myslí, že jsou strašidla hodný. Byl to Káspr, vám povídám. Motá se po městě a dělá dobrý skutky. Ten kluk dělá jen zmatek. To je vzpoura. To je revoluce. Já nevím, já ho mám docela rád. Byli jsme jako rodina. To se mi snad jenom zdá. Přece nemůžu za to, že mám nějaký city. A tohle, to taky cítíš? Hodný strašidlo je postrachem pro všechny ostatní strašidla. Musíme najít toho mizernýho, hodnýho, malýho skvělouška a nebudeme na něj hodný ani náhodou. Vypadá to dobře. Zapomněl si talíř. Chci, abys jedl s námi. Vážně? Jo, díky. Už je tu. Poslyš, chci vás seznámit. Počkej za oknem, zaťukám, jo? Dobře, ale co mu mám povídat? No, jen buď milej. Chrissy? Jdi už. Chrissy! Chrissy! Nesmím přece otvírat cizím lidem. Omlouvám se za tu školu. Měl jsem nehodu, víš? Hořela mi kancelář. Jo, a šmolové mi snědli snídani. Podívej, je středně propečený. Přiznej, že jsi zapomněl. Ale na tu naši pánskou jízdu jsem nezapomněl. Tak jo, fajn. Pojď. Chris, to je paráda. Dík. Někdo mi pomohl. A kdo? Byl tady kámoš. Jo? A kdo to byl? Novej kluk. Zastaví se tady dneska na večeři. To si nemusel. Mohli jsme jít do restaurace, třeba do té čínský. Tu jsi zboural. A kdy jsem jí... No jo, ale stojí tam mléčný bar, ne? Skoro stejný, fakt, tati. Proč musíš pořád něco bourat? Já mám docela rád Applegate. Mluvíš jako ta tvoje učitelka a kvůli ní mě vyhodí z práce a potom budeme muset bydlet pod mostem. To bys chtěl? Ano, to bys chtěl? Ona mě aspoň poslouchá. Co tím chceš říct? Ty mě nikdy nevnímáš. Víš, nikdy se nepřijdeš podívat, jak hraju baseball, nevemeš mě do kina a ani neposloucháš, co ti říkám. Chrissy, to je ale nesmysl. Chrissy, vždyť víš, že když... Slíbil jsi mi to. Žádnej telefon. Můžu to zvednout, pořád zvoní, tak co mám dělat? Halo? Ano, pane starosto, jistě. Ten dopis, ještě jsem ho nečetl. Ne, ale tati, jdem přece na baseball. Slíbil jsi mi to. To byl starosta. A já tvůj syn. Chrissy, nedělej to. Aspoň ti představím kamaráda. Tak jo. Kdy sem přijde? Myslím, že už je tady. Fakt? Nepovídej, vážně. Neslyšel jsem zvonek. Věř mi. Dobrý den, pane, já jsem Káspr. Ne. Chlape, tady borec Káspr. Jo, Mám tě, špunte, půjdeš s námi. Chris mě potřebuje. Smůla, žárovkouši, konec pomáhání těm tvým živoušům. Musím tě varovat. Je trošku jiný, takže buď milej. No, dobrá. Tati, to je Káspr. A kde je? Víš, je strašidlo. Chrissy, nemám čas na srandičky. To nejsou srandičky, strašidla existujou. Káspre, ukaž se. Dost! Už vím, pravděpodobně odletěl do Applegateu. To Jdeme tě tam. určitě navedla ta tvoje učitelka, co? Zítra si o ní promluvím s ředitelem. Je to nesmysl. Proč mi vůbec nevěříš? Mám, aby mi věřila. Stačilo. Máš velmi přebujelou fantazii. Chovej se dospěle. Tohle pryč. Tohle taky. Jsou to samý krámy. To je moje. Jsou to nesmysly. Ne. Chrissy! Koukej tady uklidit! Já musím za starostou! To nemůžeš! A co náš baseball a domluvená večeře? Rozhodl jsem se jinak. Ale to není fér! Máš radši svou práci než mě!
Chrisovi. Ani za kilo ušmudlaných jezinek musíš přestat s tím pomáháním živoušů. Kazíš nám tím naší pověst. Byl jsi moc dlouho moc hodnej a teď už nastal čas a musíš za to zaplatit, hochu. Zaplatit převozníkovi? Hotově nebo kartou? Hele, Elvisův duch. Kde? Za ním! Hlupáci, každý přece ví, že Elvis pořád ještě žije. Za Kaspra! Páni, pěkně si jim to natřel. Už jsem lepší než ty, viď tati? Nepochyb. Musím to říct mám. Mami! Kvůli tobě mám měsíc domácí vězení. Kež bych pro tebe mohl udělat víc. Co tu děláš? Nech ho, užil jsi dost. Snad se toho červa nezastáváš, co? Ne, jenom nevím. Je do toho zvoka zamilovaná. Fakt jo, co? Ne, pust! Nechybej! Och, náš pan Silák. Nech toho! Au! Proč nevypadneš? Stejně jsem tě nikdy s námi nechtěl. A ty půjdeš s námi. Cvokouš, jasně, jdeme. Roku, nech mě bej! Skápni ty, Magore. Ne! Skápni, pakouši. Najednou se bojí hrdina. Nechte mě bejt, nechte mě! Nech si keci, Chrisy. Jo! Ne! Dáme ho sem. Jo! Dneska umřeš, abys věděl. Nech toho, Broku! Pust mě ven! Jejda, asi tam zůstaneš. Pust mě ven, Broku! Broku, pust mě ven! Dobrou noc, ať tě vyškoušu celou noc. Nikde nic. Vidím. Uteklo nám pubertální strašidlo vlastní neschopností. To je ale průšvih. Ano, a veliký, obrovský. Ty Osobně. Vidíte, říkal jsem, že jsou tady. Chytil jsem je při čínu. Tak, kde je Chrysler? Kaspr. Kde je? No, vaše hruzostrašnosti. Velký šéf, to je mi ale překvapení. Vypadáte... Stichni! A spákače jsem hledal až příliš dlouhou dobu. Já si bojím klece. Je málo. Tak a teď najdu toho vašeho oblíbence Kankera. Jo, halo? Pan Carson, hodina H se blíží. Jo, s kým mluvím? Tady byl Case, pane. Bailey, jo. Kolik je hodin? Je 6 ráno. Máte divný hlas, nemučil vás někdo? Ne, jen pracoval jsem do noci a usnul jsem na pohovce. Platí zásah na cíl v operaci Piliny. Jasně. Myslíte tu demolici? Dokonalý. Jsou tam nějaký demonstranti?
Souhlas, pane. Jedna četa, ale nejsou v dosahu exploze. A nemohou se dostat k detonátoru, že ne? Bez obav jsem nezastavitelný. Ta bouda je odepsaná, vyřízená, hotová. Dobrá. Hele, za chvíli jsem u vás. Jestli to nestihnu do 6:30, zbourejte to. Provedu a končím. Sakra. No, mám rozkazy. Chrissy! Chrissy. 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 Chrissy! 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 Promiň, tati, že ti pořád překážím. Jdu pryč, abys měl víc času na práci. Promiň, Chrissy, za ten včerejšek nemůžu. Jdi ode mě! Jdi ode mě! Opatrně, pane Carsone. Nech mě! Pustunou! Tak mě nechte. Já přece nevěřím na strašidla! Je to takhle lepší? Jsi tady? Páni, Chris měl pravdu. Vy fakt nemáte žádnou fantazii. Chris? Víš, kde je můj syn? Přísahám, jestli jsi mu něco udělal, tak... Klíde, pane Carson. Jsem Chrisův nejlepší kamarád a taky jedinej. Ty jsi Kasper? Ano, osobně. Teda skoro. Kde je Chris? On utekl z domova. Zdá se, že odháním od sebe lidi, co mám rád. Je mu jenom 10, pane Carsone. Je strašně sám. Je sám? Jak může být sám? Vždyť má přece mě. Ne, vy jste pořád v práci. Jo, to říká. Najděte ho. Potřebujete se. Máš pravdu. Potřebujeme se a máme se rádi. Pomůžeš mi ho najít, Kaspre? Jistě. Vsadím se, že je v Applegateu. Chris to tam miluje. Applegateu, ale ten za 15 minut vybouchne. Cože? Musím ho letět varovat. Musím zabránit výbuchu. Bille. Bille! Zastavte, prosím, musím najít syna, je v nebezpečí. Chris? Jo, vy ho znáte? Ano, sedejte. Kam jedem? Do Applegateu. Vy jste Sheila Fistergrafová? To si teda pište, pane. Co jste mu dělal teď? Zapomněl na jeho svátek? Přeháníte své názory jak na mou práci, tak na rodinu. Jen vím, že já tohle město neničím. No tak! Co to děláte? Vy jste paličata, nechápete nic, když to tady pořádně nezměníme, chcípne tu pes. Jenže... Kvůli mě to tady nechcípá, to je vaše vina. Moje vina? Co pak Pokud nevidíte, že se snažím zachránit tohle město? Chrissy? Chrissy, kde jsi? Chrissy? Kaspre? Chrissy, řekni mi, kde jsi. Zavřenej! Dělej, Chrissy. Musíme odtud rychle vypadnout. Kam jsi včera zmizel? Nech to teď být. Je tady někde bomba. Musíme pryč. No nazdar. Čmuchal, až všechno vyčmuchal. Jo.
Až chytím toho kápera, což bude dost brzy, vrazím ho rychle zpátky do úpravny, aby ho pořádně převychovali. Další partizáni. Tudy narušitel neprojde. Bile! Ne! Kde pak si, Bile? Bile, kde jsi? Bile! Bile, kde pak si? Kdo je byl? Vyhodí to tu do povětří. Co? V tom baráku je bomba, musíme ho zastavit. Poprvé, co jsme se na něčem shodli. Bile? Bile? No tak Bile, kde jsi? Bile! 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 Bile, zastavte mýmu! Vojáku! Opusťte můj sektor, měkkosrdcatej liberále! liberále! Akce je zrušená, finito! Stop! Bile, ty cvoku! To jsem já, tým! Jak mám vědět, že nejste maskovaný narušitel? Já jsem přece já! Já vás najal! Propouštím vás! Máte padáka, je konec! Tyme, jste v pořádku. Hned jsem zpátky. Já se odsud nedostanu. Nevzdávej se, Chrissy. Možná, že třeba tu bombu najdu a vypnu. Mámi, jo. Co se děje? Vyletí to do vzduchu. Zastav ten odpočet! A co teď? Mysli, Kaspre, mysli! Nech ten barák na pokoji! Musím si zachránit pověst. Ne! Chrissy, je 6:30 pryč, jsi v pořádku? To jsem! To jsem! Jo! Nespadlo? Vy amatéři, nesouhlasím. Moje bomba má automatické spouštění, který se opět zapne za 1 minutu. Ale ne. Ty potrhlej záklej maniaku! Můj jedinej syn je vevnitř! Všichni už jste! Je tam bomba! Je tam bomba! Slyšíte? Chrissy! Chrissy, kde pak jsi? Tady je. Chrissy! Tati! Chrissy, kde jsi? Není! Otevři ty dveře! Nejde to! Otevři, Chrissy! Tati! Vydrž chvíli! Pospěš si! Dobrý! Tati! Je ti něco? Tati, nemůžeme to tady nechat vybouchnout. Nemáme tu bombu kam vyndat, venku jsou lidi. Táto má pravdu, jděte. Já to zařídím. Pak jdeme pryč. No prima, co mám dělat? To je jejich škola, vaše děsivosti.
ty malej. Nespadnul. On nespadnul. Zklamal si, vojáku. 30 dní samotky. A jak neustále říkám, musíme zachovat historické památky. Nechtěl byste aspirín, pane? Jak jsi to udělal? Oni mě to naučili. Jo, vlastně ano. Říkali jsme, že máme dokonalý metody. Tak, to jsem udělal chybu, když jsem vás chtěl rozdělit. Tak strašidelná familie, jako jste vy, má dovolení strašit, kde chce. Ale ty stejně musíš projít výcvikem, ty flákači. Ten malej se nás zastal. A teď je řada na nás. Nemůžete si vzít Kaspra! Jasně, řekl jste přece, že nemůžete trhat rodinu. Ale on není váš příbuznej. Jistě, že je, jsme si velice podobní, jsme jeho... Jeho strejcové! Vy ho chcete? Máte ho mít. Ale pravidla jsou pevná. Rodina bude pohromadě na věky. Na věky věků. Jo, a máte kata na krku. Jmenuje se Kaspr. A budete spolu žít v dobrém i ve zlém. Nehejbejte se. Pardon. To pálí. Tak, už to je. Chrissy, mrzí mě, že jsem tě ignoroval. Nechtěl jsem ti ublížit. To je dobrý, tati. Mám tě rád. Já tebe taky. Má skvělou učitelku. Tak, ode dneška si už jeden z nás. Jo, jsme jako rodina, máme domov a všechno ostatní taky. Já. A dostanu výcvik? Můžeme začít znovu, můžeme? Všechno slyším. Domov, výcvik, tlustýne. Zase máš moc v uchu. Co tak neslyšíš, jsi jako poleno. I ten barák chtějí zbourat, táta toho kluka se o to postará. Zvalte kufry a letíme pryč, Kaspre. Budeme strašit v ulicích, jsme bezdomovci. Slečno Fistrgráfová. Šílo. Tak, Šílo. Uvažoval jsem, když reklasifikujeme tenhle barák na historickou památku, čím ji opepříme? Měl by mít nějakou pověst. Třeba, že v něm straší. Přitáhlo by to turisty. To je nápad, ale k tomu potřebujeme strašidlo. To myslíte nás? Co, náš vlastní barák? A hrobku s vyhlídkou, že by od živouše? Jo, není to podle pravidel, ale chlape, my tě milujeme. Jo, tak, díky. O co jsme přišli? Chris málem kvůli vám umřel. Páni. Broku, jsi šmejt a budeš šmejt navždycky. Kluku, tvůj starouš je bezva chlap. Když budeš někdy něco potřebovat, řekni si. Vidíte ty kluky tamhle? Ty mě tady zamkli s tou bombou. Ne. Teď jsme rodina a musíte se podle toho taky chovat. No dobře, ale my budeme, Mrňousi, budeme. Slibujeme, že to všechno dodržíme. Na mou duši.
Co tomu říkáte, kluci? Někdo jde. Jennifer, schovej se. Poslyš, ti kluci jsou pitomí a já byla taky, když jsem to s nima pekla. Promiň. Neodcházej. Já vůbec nevěděla, že tě tady zamkli. Bál jsi se? Tady fakt straší. Jasně. Chceš vidět pravý strašidlo? Tak tohle je Kaspr. Ahoj. Ty jsi... Nemusíš koktat. Strašidlo! Kaspre, líbí se mi, jaký máš vliv na lidi. Jo, myslím, že mám dobrý vliv na strašidelný trio. Protože jsi přátelský, Kaspre. Hele, to se mi ale líbí. Kaspr, milej duch. Ne. Kaspr, hodný strašidlo. Ne, buď jenom Kaspr. Hodný strašidlo. Bu! Don't go changing, rearranging. V českém znění účinkovali Jiří Štěpnička, Jan Škvor, Jan Palouš, Helena Němcová, Jiří Brůdr, Soběslav Sejk, Jiří Prágr, Jiří Zavřel, Karel Richter, Renáta Doleželová, Miloslav Študent, Radek Brzobohatý, Pavlína Ditertová, Tomáš Hlavička, Vojtěch Rohlíček, Ondřej Brzobohatý, Zdeněk Podhůrský, Antonín Navrátil a další. Překlad Šárka Novotná. Zvuk Tomáš Bělohradský. Dialogy a režie českého znění Zdeněk Mahda. Pro Bonton Home Video připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Vyrobilo studio Budíkov 1997.